V neděli 10. června se v Hlineckém společenském domě konalo loutkové představení u příležitosti Dne dětí. Členové místního loutkářského spolku připravili pro nejmenší diváky z Brusu novou pohádku. Odehráli ji hned ve třech představeních od 13, 14 a 15 hodin. Všechna představení proběhla v rámci Dne dětí, takže vstupné bylo zdarma. Pohádku s názvem Tři úkoly pro prince vymysleli žáci loňské 9. třídy základní školy Ležáků. Loutkový spolek ji jen trochu upravil, aby se dala odehrát v místních podmínkách. Hudbu a texty k písničkám složil pan Dřevíkovský. Kulisy se většinou použily nebo upravily stávající a o pár nových se postarali členové spolku. Před samotným představením pořadatelé předesílali, že nejsou schopni dopředu zajistit dostatek volných míst hned na první představení a mnozí tak musí čekat na druhé nebo dokonce i na třetí představení, se kterým je už počítáno dopředu po zkušenostech s velkou návštěvností posledních představení. V neděli tak mohli děti spolu se svými rodiči hned třikrát shlédnout loutkovou pohádku o tom, jestli se princi podaří splnit všechny úkoly a zachrání tak princeznu ze spárů zlé čarodějky. Labirintem si musíš projít.